Kde to seš? Kde to seš? Alexi! Ấy, koukej do. No. No. Kde máš tátu? Kde máš tátu? Le feu à la garrigue. Déa. Coucou Déa. Attention, il va rouler dessous. Kde je Alexi? Kde je Alexi? Tady je! Tady je! Jen tam buď, jen tam buď. Jen tam buď. Tady. Alexi, tady. Tady, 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 tady. Tady, tady, tady. Nahoru. Tak. Tak, šikovnej. Taky šikovnej. Taky šikovnej. Drž se. Drž se. A. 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 Koukej do. Hej, koukej do. Ahoj, kulička. Schováš se. Kde je Alexi? Tady je! Kde je Alexi? No, kde je? Tady je! Kde je Alexi? Kde je Alexi? No, tady je! No, kde je? Schov... A tady je!